Tak jo, teď jsem to spustil. Tak, OK. Už to tam naskočilo. OK. Tak, OK. Už to tam naskočilo. Já ti pošlu odkaz. Tak já si to najdu. A ty vole, já zapnu, aha, jo. Ne, v klidu, v klidu. No jak to nespěchá. Bruch, jsem tu. Ještě upravuju věci na streamu, aby to bylo pohodlně vidět. Oh, bože, nepadají sluchátka, nepadá všechno. Tak, teď už tomu nic nebude vadit. Je to nastavené přesně podle hry a podle parametrů. Jo. Tak už jsme live, no. A Polpo je tady, výborně, další lidi. Tak jo, už jsme tady tři. Ty když tak se běž tam taky někdy přihlásit, ať vidíš, co se tam děje. A teď, jo, počkej, teď tady vyskočila ta pravá bublina, ale dobrý. Už myslím, že všechno v pohodě. Hej, Polpo, normálně já nemám lagy ve hře, ale to dělá... Dívej, já ti klidně ukážu, že FPSka jako jakž takž prostě, jo, počkej, já možná... Jo, jasně, to je proto, protože streamuju na 60 FPS a tady na lobby mě to jede na... na míň. Je tady prostě moc partiklu, ale jakože věř, že to bude v pohodě, to lobby vždycky nějak přežijete, to je v pohodě. To je OK, tak už to. už jsem jakože... Tak co, co půjdeme první? Já nevím. Mohla by tu přidat minihru, najdi si svůj skin. No tak, ne. Jim potom ze strany napíš, jestli tady nepřidají. Tak to, můžem dát build battle. OK, bude sranda. Tobě se líbilo, já jsem se včera podíval na ten stream a tobě se líbilo to moje. Jo, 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 jo. Byla sranda. A pojďme, byl battle 1. OK. Solo. Já už si tam, výborně. Tak jo lidi, já myslím, že lagy už by být neměly, protože momentálně je to synchronizované a běží to navíc jak 60 fps, takže všechno už by mi mohlo být v pohodě. Jo, jasně, klidně můžete za mnou, není problém, dojděte, jsme tady na Build Battle 1, je tady poslední volné místo, tak kde to stihne, ten to má. A čau Cooking Douši, zdravím. Robče, prosím tě, vyzkoušíš jenom ten nový alert, jestli to funguje. Dobře. Jo. Začí akorát ohlásit a přihlásit. Jasný.
Tak, už se to načetlo. A... Okay, když teďka asi... Plně ne. Ok, musíme stavit. O, oh, to je dobré, tady je to vánoční tematika už. No, nevím, že to přímo postavím, ale bude to sranda. Že něco na oči. Máme. Ano, ano. No, to není moc, to je. Není. Pět, hopla. Tak jo, nejprv dělám obrys, ale vůbec nevím, jestli to dělám dobře. Tak jo, tohle dolů. Tohle tak. Ten čas ubíhá. Já myslím, že to nestihnu, teda. A já taky ne, právě. Já sám jim Pikachu, víš, tak... co? No, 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 tak jo, téma Pikachu. Ty máš téma Pikachu. No. Téma Pokémon. Asi byl Battle 1. Jo. Tak já tady mám Pokémon právě. No. Když tak se podívej na stream, jakože. No, to teďka nebudu, když stavím, že? OK, tak to vypadá jak nějaká ryba. Lidi, prostě nevím, jak ten Pikachu přímo vypadá, jo? Takže to tady nějak tak odhadnu. Jedna noha. Marik má ocas. Druhá noha. Jde se vyplňovat. Žlutá, žlutá. No to by jsem snad mohl stihnout. Já to až tak velké nemám. TS server, ne, ne, ne. My nejsme na TS serveru, ale jsme momentálně na Discordu. Hopla, hopla. Máme založený svůj vlastní Discord server, což v budoucnu odhalím i vám, že vám pošlu, kam se můžete připojit, ale ještě to není úplně finálně hotové a až to bude spuštěné, tak vám to určitě pošlu. A vždycky to bude v odkazech pod streamem. Já to určitě nestihnu postavit, to jo. Kolik máš řeči času? Já minutu a 45 sekund. Já minutu a 45 teďka, no. Jsem začal stavět vánoční stromeček, což se ukázalo jako osudová chyba. Takže bílá vlna. Pikachu! Teď... Něco na pusu. No, ještě mám trošku času. To musím pohnout. Poslední minuta. Hopla, hopla, hopla. Tak. Bílá vlna na ocas. Jedna 20 sekund. Teď víc bílé. Tak jo.
A to Pikachu nevypadá ani za nic. Ale screenshot. No, tohle myslím, že je taky Pikachu. A ah, tak jsme hráli spolu. Takže OK. Hlavně si přečti potom ty tabulky, co jsou u mě. OK, potom se tam kuknu. Ty Polpo, normálně já jsem si zamiloval Discord. Je to mnohem lepší. A tady ten se romantika. Ten Pikachu vypadá dost dobře. Tady je asi jeho trenér. S pořádným nosem. Polpo, opravdu ten Discord je lepší na nastavení. Jsou tam i ti různí boti prostě a je to služba, za kterou se nemusí platit, pokud nechceš, takže asi lepší, no. Ale OK. Ty jsi teda stavil vánoční stromeček, jo? Jo. Mně se totiž neukázalo, jakože bych nastavit Pikachu, jo? Aha, já jsem... Aha! Znova teďka... stavat nebudem. Tak to very bad, no. Jsi tam dal legendary. Protože... Wow! Very bad. Prší to. Tak to jo. Se to krásně odpálilo. No jak už, diváci teď to moc neuvidí. Palec nahoru, děkuju, King Douši. Ohle, nebudu říkat, že je to úplně špatné, tam to předtím bylo horší. OK, ale to je nápadité, náhodou, čověče. O oh, můj bože. No, to možná já myslím, nice. Já jsem si nevšiml, že prostě ten Pokémon je... Mutant, jo jo, velký, no. Já Pokémon tady dokonce pokébal. To nice, to určitě nice. Chválím za ty uvůčka, i ten ocas je dobrý. Tak to by jsem to možná postavil radši. Toto je podle mě výherce. Aha, tady je pokébal. Jsem přečítal, takže tohle ok, ale líbí se mi to. Ten pokébal by jsem tam taky mohl hodit, ale zapomněl jsem na to. Oh. A už je nás tady 7. Jsem to trošku zprznil. To je dobré. To je tvoje. Tak to jo. Kde jsou ty cedulky? To na tady, nahoru. Very bad. Ah. Jo. Tak to jo. Padá. Zajímavě. Taky trošku rozplácl. Já jsem to měl taky rozplácl, no. Ale ty oči tam prostě rudé. Tak nějaký zabiják. Aha, aha. Tohle pokébal. Tady je nápad, tady je cítit nápad. A tady to má i tento prvek. To je dobré, to je velice dobré. Jo jo, přejelo autobus, no. A GG, gratuluju lidem. Dobře, tohle vyhrálo. Stejně můj stromeček byl nejlepší. Jo jo. Proto ti ho odpálili. Chci si nevšim, co mám stavět, jo, takže klid. Tak jo, je nás tady právě 7, takže gratuluju všichni, co přišli. Tak jo, jak to vypadá s tebou, zůstáváš taky na těch solo betlech? Jo. Dejme ještě pár her, takže kdo chcete, tak se klidně připojte. Já jsem měl, ano, 7. místo. A ty jsi měl kolikáté místo, schválně. 12. 12. ej.
Já myslím, že na to, že jsem postavil špatné téma a nestihl jsem to a poslední ještě nebyl. Jsem tam udělal smutného smajlíka, tak je to velice dobré místo. Tak to... Nechápu, jak jsem nebyl poslední. Jo. Tak jo, kdo chcete, tak klidně za náma dojděte, je tady momentálně volno, není problém se připojit. A nebo půjdeme do jinší solo battle, kde je toho víc. Nevím, lidi. Jako... Pojďme se podívat. Já bych počkal, až bude víc lidí a pak můžeme dát jako team battle, že? No, jako no, včera. No, ok. A děkuju za nový odběr. Jenom jsem si nevšiml, vyskočil na vás ten alert. Subscribe. Mě by to celkem zajímalo, jestli to teda funguje. Můžeš to prosím tě zkusit, lovče, jestli to funguje. Já už jsem to zkusil, já jsem ten odběr. Jo, tak to. A vyskočilo něco na tebe? Já nevím, jako 20 sekund tam nic nebylo, tak jsem šel pryč. Jo, aha, okej. Okay. Teď musí říct ostatní. Počkej, tak já to zkusím vyzkoušet sám. Jo, tak na streamu to vidí. Vyskočilo tam něco, jo. Takže by to mohlo fungovat. Ano, tak uvidíme. Ale rozhodně si k nám připojte, jsme teda na solo battlech. Vidíte tam vždycky vpravo nahoře. Jo, tak snad to bude OK. Ještě se podívám, jestli se nemá nějak specificky nastavit, ale já myslím, že ne. Podívám se do mého alert boxu. A někdo tady píše, že hezký skin, a díky moc. Kdyby viděli ten můj, tak si myslí, že ten tvůj je o ničem. Jo, zatím není moc dobrý, však ty už si můj nový viděl. A ty jsi můj viděl taky. Jo, dokonce jsem ti posílal i tvůj obrázek. Tak jo, hned si to přepnu zpátky. No, jenom se dívám, jaké to má vlastně zpoždění to YouTube, ale nevadí, no. Jako nejdou třeba, nevíte náhodou někdo, zda jde prostě na YouTube vyžádat lepší práva. Klidně za peníze, ale aby to streamovalo trošku v živém přenosu. Vím, že je tam asi 3 sekundy zpoždění. Tak to myslím nezlepšíš nikdy. To vždycky budeš mít zpoždění. Mm-hmm. A lidi, co kvalita? V pohodě nebo nějak zvýšit, snížit? Snížit asi ne, ale jako zvýšení, nevím, jestli zrovna přes svátky půjde. Pořád čekám na tu optiku. Už se nemůžu dočkat. Nahoru, jump. Ale ta loď vypadá dobře. To se mi líbí. Počkej, tady, jo, aha, to jsou sáňky. A tady je vlastně Santa, který to šoféruje, a tady jsou 2 sobíci. Ty sobíci se mi líbí. Počkej, ty jsi tam vážně dostal, já jsem to zkoušel celý včerejšek. Jako na to. Oh, můj bože. Ne. Ty jsi spadl. Pojď se podívat na mě. Jo, bugy? Ano. Jenom věc k tomu Discordu, protože potom na ní budeme hledat ty moderátory. Mhm. Což bude důležitý.
tak vlastně až jako vám dáme přístup k tomu Discordu, tak tam je vlastně jeden bod, který odměňuje svým způsobem za aktivitu. Mhm, přesně tak. A čím aktivnější vlastně budete na tom, tak tím budete získávat levely. A potom od určitý úrovně si vlastně budete nejspíš moc zažádat jako o moderátora a takový věci. Už je tady, ale my vám to povolíme, že? No jasně, Lovec má pravdu, právě že včera se s tím hodně dlouho hrál až do noci, já jsem šel spát trochu dřív, ale tak nedá se nic dělat. A jasně, klidně se k nám, no tak trošku to. Kingdouši, hej, já nevím, jako já nerád něco slibuju, jo, prostě vím, že tady na stream hodně lidí chodí, ty tady už chodíš dobrého půl roku, co si pamatuju, možná je to i rok, tak je to velice možné, že můžeš být, ale neslíbím ti to, jo, my zatím to nastavujem, tak až to bude všechno nastavené, tak klidně to nastavíme. Pro ty lidi, kteří budou mít zájem a projdou nějakým konkurzem. Zkrátka si tam s vámi popovídáme a zjistíme, jak jste na tom. Asi bych se přesunul na jinší minihru, přece jenom tady je málo lidí, tak ať nám to zbytečně nestagnuje. Jo. Yeah. A zdravím, někdo si teď dělá reklamu, jasně, proč by ne. Zdravím N3 něco. Tak jo, pojďme na lobby. Připojování na lobby. Jde ti to připojit? Jo, já jsem na lobby. Ale ready connecting to server. Ahoj Patriku, nejsem připraven a nepůjdu k UB server. Dneska mám pořád plánu survival games. Či mě to nejde normálně odpojit z těch blbetlů. Jo, už, dobrý. Tak jo, co půjdeme teď? Jo, ok, tak já teda lobby jedna půjdu. Ok, tak já půjdu za, jo, za tebou. Počkej, lobby jedna mi nějak nejde, hele. Mě to píše full, no, tak pojďme lobby dva, bude sranda. A dobře, vidím tady od Mizuki návrh Bed Wars, tak mohli by se jít Bed Wars. Kde seš? Kingdouši, jo, děkuju za odběry, ale nemusíš to opravdu dávat, je to zbytečné, jo, prostě je něk prostě k prdu 5 nějakých odběrů, já tady potřebuji aktivní lidi, mě je už celkem jedno, jestli tady bude prostě 500 nebo 200 lidí, to je prostě už nul, hlavně, že mám co dělat a hlavně, že to zatím baví prostě, já chci se posunout v kvalitě. Tak jo, pojďme na ty Bed Wars, už tady kecám moc dlouho. Tak jo, podívám se na Bed Wars a na Bed Wars půjdeme Bed Wars 50. A jak se tam zkusme připojit. A kdo to stíhá, tak pojďte do týmu Blue. Je to jenom čistě na vás. A Mizuki už je s námi. Okay, ten má rychlé prstíčky. Tady vidím Dave, to mně přijde nějaké povědomé. Polpo, jasně. Takže jsme v tomto složení, můžete si podívat na streamu. A děkuji za odběr, určitě, když chcete, tak odběr můžete dát, když ne, tak prostě nedávejte, já se z toho nepokadím. A Polpo. Ejda. Občas se tak přehmátnu. Ne, ne, Polpo, nepůjdu TS, je to totiž složité, že by to chtěl každý, ale určitě jak jsem měl včera z Mizuki po streamu na TS, nebo spíš na Discordu, tak klidně. A chtěl jsi být se mnou? Tak ta neovlivním, to je prostě o tom, kdo je nejrychlejší, kdo je rychlejší, tak je se mnou. Tak jo, dostaňme se do středu, vzhůru! Když se spawnete, tak taky máš jakože jeden takový tento blok vždycky, bronzový, v inventáři. Neměl jsem. Já pokaždé. A jo. Tady je potom postel, tak tu zastavíme. Je tady výhoda, že vlastně ta vlna. A počkej, počkej. Přišel alert. Takže to funguje. Jo, ok.
Tak jo, jdu to dostavit. Žlutí se blíží ke středu. Snad mu dojdou bloky, snad mu dojdou bloky. Lovče, můžeš tak tu postel nějak zachránit? Zase to na mě, jo. No jasně. Jo, postel je tady. Tak jo, mám tři. Mám tři. Pojď mi zuky, bojuj! Mám tři. To je asi moc dobré není. Ale já koupím ender česky, ať ty můžeme přenášet, ať náš tým má trochu výhodu. Ender česku a já koupím tento krumpáč. Jednu ender česku dám tomu obchodníkovi a jednu dám tam na střed. Jo, Dave jedna, super. Tak, hopla. Jaký mám monitor? Tak já mám konkrétně dva monitory. Jeden je 24 palcový od BenQ. Jejda. Dobře ty. Nevadí. Tak jeden mám konkrétně, ne, jeden je vlastně Samsung, což je taky starší monitor, teda ho mám asi 6 let, takže nebo 7. Nebo 8, ale prostě už ho mám hodně dlouho. A jeden je Acer, který je 24 palcový a to je vlastně můj hlavní herní, na kterém hraju. Tam mám 2 milisekundy a na tom malém mám 1 milisekundu. Odezvu, rozlišení, že jo, Full HDčko na obou dvou a jdou na nás. Takže se musím soustředit. Pouchat si tyčku. A myslím, že to tam brání. Jo, viděl jsem. Já jsem rád, že četl chat a potom jsem začal se bojovat s krumpáčem. To nic. Lovče, kde tě máme? Jo, ty jsi u naší postele. No. To děláš moc dobře. Máme tady borce od žlutých. Tak jako s mečem se tam nedostane, že? A je pryč. Ty jsi paně. Kikdo už mě to jedno, jestli začneš streamovat, to je jakože na tobě, jak chceš. Hopla. Nějaký meč. Tak to. Bloky a jídlo. Bloky, ty mám, teď jídlo. Budu ještě trošku bloků. A budu potřebovat jeden iron. Za což si koupím Kiris. A v pořádku, to nevadí, že si už žlutý, já tady mám trochu konkurence. Jdeme. Pojď. A jejda. To už žlutí. Jdeme. Dobrý, jdem. Mizuki jsem za tebou, jo, to se nakláklo. Goldy. Jsou tady goldy na spawnu. Jdeme. Já si myslím, že dosáhne ta 2 miliony odběrů. Počkej, co? Kdo dosáhl 2 miliony odběrů? Ne, žlutí! Žlutí pomoct!
Mám tě. A mám tě. Ho, 9 zlata, pryč, pryč. Hardcore klikačka, no lidi. Pryč, pryč, pryč. Chcete někdo zlato nebo tak? Klidně si napište, mám teď 9. Jo, Bore se k nám staví. Dostaneš. Spadni. Tak jo, červení je ještě jeden, žlutí ještě jeden, zatím nemají zničené postel a největší problém budou greeni. Já myslím, že oni budou mít problém zničit naši postel, to jo. No, kurňa, se to zastavil dobře. Kdybyste mi furt nebrali železa, bylo by to ještě lepší, hele, jako. Můžu ti pokusit se něco donést, ale... Útok! Bores tohle dělá dobře. Celkem týpek, normálně mě dokázal zastavit blokama, že jsem se nemohl pohnout skoro. Jo, prostě pode mě stavil pořád bloky a nešlo se ani hýbat. Takže 4, tak. A další zlato. 4. 5, 6, 7, mám když tak náhradní meč, u červených, toto je, jo, ostrov červených, uf, už jsem se řekl, že je tam díra, klidně ti můžu něco donést, pokud chceš nějaké suroviny, lovče. Maximálně železo, hele. Mám 5. Já nějaký jiného nepotřebuju. Dobře, utíkám za tebou. Jo, pozor, ty zase stavíš takovou krychličku, jo? No. Každá vrstva je trochu jiná, je to trvá díl, že se tam dostat. Mohli bysme dát nějakou challenge. Mizuki, bacha, oni mají luk. Potom lukem. No, Mizuki, no, na tebe je to moc. Ale mám tady... chci teda někdo zlato, nebo mám ti dát aspoň to železo tobě. Můžeš. Tak jo, jdu ti naproti. Jdu na ten ostrov náš. Myslím, že to už bude stačit. Lidi, tady máte když tak nějakou výzbroj. Tady vendor čestě, kdyby někdo chtěl, je tady pár základních věcí. Můžu tady dát i nějaké goldy. Tady máte 6 goldů. Lovče, tady máš to železo. Jo, počkej. Dole, pod tebou. Základní meč do bedny, tohle taky. Teď koupím nějaký ten lepší. A jde se na ně. Hopla. Jdeme, jdeme, jdeme. Jo, je to pouze proti zeleným, to by se mohli dát. Jdem, jdem, jdem. Rychle.
Expandujte to. O ne. Musíme tady postavit trošku větší plošinu, moment. Takto. Jau, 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 jau. To bolelo. Bacha, tě nezhodí. Au, au, au. Já dostávám na krpec. To bolí. Čau, čau, čau. Zdravím, Revengere. Jak jde? Viděl jsem, že tvůj kanál teď se hodně rozrostl. Au, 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 au. To bolí. Nechte mě na pokoji. Tak to bolelo, tak to bolelo. Já mám 3 hápka. O můj bože. Teď jsem zhodil borce. A pořád jsou už v pohodě všichni. Nahoru. Nahoru, nahoru, nahoru. Au. Tak nic, nevadí. Jsem dead, bacha. Jdou na nás. Ale to dáme, to dáme. Železo. Nakoupíme meč. Jo, tady je další železo, tak bude i brnění. Doufám, že máte někdo luk, aby se o to mohli sestřelit. Hopla, hopla. Tak, tak, dobrý. A jo, máme tady ještě jeden takovýto meč. Tady bední je taky pár. A jde se na to. Přidáme bloky. Jídlo. Výzbroj máme. Tak ještě bouchací tyčku. A krumpáč. Jdem. Jaká lidi jinak bude další minihra, to už si můžete zvolit. Protože streamuje trošku v pozdějších hodinách, tak už si můžeme i trochu vybírat. Bylo by možnost dneska zahrát i v UHC kolem té 3. hodiny. Lidi už přece jenom budou většina z nich doma, tak to by taky šlo. A čauko Jolando, zdravím tě na streamu. Jdu pomoct. Jump, jump, jump. Už jsem melou, už jsem melou. Jo, Davík to tady chytře obestavuje. Vypadá to, že asi luk nemají, protože na nás neschodili. Hopla. Přidám to takto. Irony. Jo, green jsou dead. GG. Pojď, jdeme ničit, jdu vám pomoct. S mečem. Dobrý, Dave to zničil. A teď kde jsou greeni? Snad se nerozutekli z ostrova. Ne. Zase tam jo, nebo... Co to? Já už vás vidím, jak tam běháte. Good, dobře vy. Dobrý tým jsem si zvolil. Jsem dělal velké prd. Pojďme nějakou další minihru, nebo zůstaneme tady na Bedwarsech. Co ty na to? To by šel jinam. Ok, tak pojďme jinam. Pojďme lobby. A podíváme se, co možná zahrát. Takže UHCčka, jak to vypadá s UHCčkama? Jo, to je málo. Palermo. Hide and Seek.
Annihilationy a Microbattle. Dobře. Tak zkusíme to na těch UHCčkách. Je to 30 versus 30. Tak by to mohla být sranda, co říkáte? Mohli bychom být v jednom týmu a nebyl by to problém. My jsme udělali velkou gru. Lovče, zkusíme ty UHCčka. Můžeme. Dobře. Tak teda UHC 26. A kde je méně lidí? Méně lidí vypadá v red, tak pojďme všichni do red. Všichni, co chtějí být se mnou, tak rozhodně red. Jo, pojďte, pojďte, už se to napojuje. Už je nás tady dost. Myslím, že u takových 40 lidí se to spustí. Sedm. Že budeme všichni dělat největší skybase, jako dělal si Lele Jakary. Že ne. Čau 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 Timothy SK, zdravím tě tady na streamu. Takže ahoj ty lidi, kdo chce... komunikovat, dojděte na stream. Chybí mě tam Včko, chybí mě tam Včko, jejda. Jsem ale negramotný. Kolik je na nás tady? 24. 25. Tak už se to tady pomaličku hrne. Jo, počkej, můžu si vybrat nějaký kit? No, no, tak já mám asi jenom toho startera. A to stojí tolik gemů. No. Myslím, že by se to mohl pošetřit na ty UHCčka asi koupit. Zkuste mě třeba napsat všichni, co jste měli dneska dobrého na oběd. Mě by to celkem zajímalo. Protože mě už dochází nápady, co právě obědvat. Pořád mám to samé, pořád si dělám nějaké ty vajíčka z klobásku. A už by to chtěl nějakou změnu. Dvě pici si dej, jako já. Jo jo, no, kurňa, pici by jsem si dál, zase neděláš chutě. Mizuki, ne, ne, v pohodě, vib nepotřebuju. To je zbytečné. Timothy, dlouho jsem... O, oh, měl asi palačinky, o, oh, ježišmarjo, lidi! Lidi, vy mě tady úplně plníte tužby moje, pizzu a palačinky, to bych si prostě dal. Už ty klobásky nechci ani vidět. Počkej, jako najednou, pizzu a palačinky. Jistě, ano. Vzal bych sem palačinky, do té... Potom bych sem zruloval pizzu, zabalil to do té palačinky, potom jsem vzal další pizzu, zabalil to na to, a potom jsem to zabalil ještě do palačinky. A oh, lazáně, jo jo, lazáně. To jsem měl člověče teď o víkendu. Ne, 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 teď tady bude na streamu píše Timothy SK lazáně, že jsem, že měl. A Timothy, dlouho jsem natáčel proto, protože jsem čekal na nový počítač a hlavně na nový internet. Internet zatím nový není, je jenom trošku boostnutý a vylepšený na svátky. Takže to tak tak zvládá stream a až bude internet, tak není problém rozběhnout všechno pořádně. Za poslední dva měsíce pouze dělám grafiku na kanál a prostě vše možné věci. Mám připravené nové intro, které jsem dneska ještě hudebně vylaďoval, aby to mělo správné výšky a basy a tak dále. No a tady v podstatě s Lovcem to veškeré ty věci konzultuju. Že vlastně on vidí víceméně všechno z první ruky. A dost mi pomáhá, že mi třeba řekne svůj vlastní názor a já pak vím, jak to mám upravit, udělat, ať to pro vás vypadá dobře. Lovče, ty jsi protějším týmu. Co? Aha. Pojď do red. Jsi strašně málo žlutejch, to jo. Jak chceš, klidně se rozmyslíte, jak chcete, jako je to celkem jedno.
Takže víš co, já tě to aspoň trochu balanced, že? No jo, jo, jasné, no, chápu. Jo, ES vino. No, Vikuš, vy to uvidíte všichni na streamu. Ale tak nevadí. Musíte něm potom ochránit, já se bojím. Že pro výhru zmáčí Alt plus 4. Mesíčko, že bugy streamy na hovnu a pro nudu utrpení. Tak proč by ne, no. Co s tím, no. Už by to mohlo začít. 40, jedná tady 40. A Jolanda se odpojila. Jolando, zůstaň tady, my potřebujeme jít do red. No, já si zkoušela Alt F4. Tak to jo. Je na 40. 41, jo, 42, tak možná opravdu zkoušela to Alt F4. Jo, 43. Jako to se nezdá, ale na to ti skočí fakt mrtě moc lidí. Jo, jo. Ale jakože, já jsem se přiznal, že jsem na to taky skočil, jo, nedávno ještě, že někdo to napsal, jsem to ze strany zmáčko. Jo, počkej, tady jsou moc nahlas ty efekty. Tak já to dám takto na 30%, ať slyšíte lepší. Timothy, normálně nečteš myšlenky. Server se blíží, ano, server už se je v plánu a plánuje se. Jo, aha Jolando, to by to kliklo za AFK, no s tím to jo, v brzké době by to mělo doklapnout všechno. Jenom prostě teď nastavujeme různé věci, dělal se už Discord server, tady spíš Loves to udělal než já. A taky už by se měl vytvořit i nějaká Facebook stránka, udělat no i webové stránky a potom můžeme klidně spustit ten server. Ale je to de facto jenom otázka financí, že když budou finance, tak budou finance, ale chtěl bych sem garantovat to, aby to běželo minimálně prostě rok. Přeci jenom, aby se měli fakt rok jistotu, že to vydrží. Tak jo, 15 sekund připravit. Jenom v rychlosti lovče, musíš tam... A kdyby to pochopíš, no. Jo, prostě tak máš zabít ty ostatní. A přitom nezemřít sám. OK. Oh, můj bože, co to je? No, budeš v týmu, teď musíš rychle natěžit suroviny a bacha na pády, když spadneš, tak ti to ubere hápka a můžeš si jediným způsobem obnovit tak, že sníš zlaté jablíčko. Mhm. Hlavně musíme spolupracovat. Jo, dobrý. Někdo tady měl crafting table. Tak se jde kácet. Dál, dál, dál. Lidi, nepustíme nějakou hudbu, aby to bylo trochu živější. Jo, počkej, tady už pár lidí vám hapalo i z našeho týmu. Jsou tady pár lidí, kteří hapalo. No, jablíčka, já chci jablíčka. Jo, jedno jablíčko. Já zkusím sehnat jablíčka. Čau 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 tajný hráč, zdravím tě tady na streamu. Dem, dem, dem. OK Timothy, tak já teda dám nějakou tu hudbu. Mám tady připravenou. Jenom mě řekněte, jak je to na hlas, protože já to blbě odhaduju.
Jde to klidně stišit nebo zhlasitit, to už je v podstatě jedno. Ale možná... Takto. Takhle by to možná mohlo jít. No, ok. Dobře, dobře. Ahoj Bugy, je to v poho... Jo, je v poho, že jsi přišel. Co dál? Mám 6 jablíček, kdyby někdo chtěl našeho týmu, není problém. Snažíte se získat jablíčka pro celý tým. Přece jenom vím, jak se to potom hodí. Ostatní teď momentálně těží. Musíme spolupracovat. 7. 9 jablíček. 10. Ještě 11 a to bude stačit. Jo. Tady. A teď zhůru do jeskyně. No vlastně nějak, já se musím vždycky pohybovat s naším týmem nějak. A, Borez už našel dia, dobrý, dobrý, to se hodí. Dobře, ta hudba je v pohodě. Tak, to jsem mega moc rád. A tady je Borec, pěkný skin. Jo, jídlo. No tak, jablíčka se jen zrovna popat nechtějí. Ačkej, tady chleba. Tak to 12, to by mohlo stačit. Oho, 39 dia. Jak to vypadá s tebou? Celkem pohoda. Dobře, já teda jdu zálezo pod zemi. Konečně. Jo, ještě krumpáč. Rovnou 2. Jo, tady už někdo kopal. Tak a jde se dolů. Brightness mám na co nejvyšší úroveň, abyste viděli. No, asi moc neuvidíte, že? Tak jak já najdu torče, tak já vám to okamžitě osvětlím, to není problém potom. 39 úroveň. Jo, tady. Tady teď vidím nějaké zlato. Zlato, zlato. Super. A zlato. 4. Tak, dobrý. Další. A máme 6 tohle. Takže to skopnu ještě dolů. Jejda. Já jsem trošku hapal. Ale dobrá zpráva pro vás, budu mít torčky, takže už vám to budu moc v pohodě osvětlovat. Jo, druhá ruka tady nefunguje. Tak, už byste mohli něco vidět. Super, další. XPčka. Teď to bude něco takového. Tak, hopla. Našel jsem i obsik, ale zatím na diamantový krumpáč. Brnění, Kiris a jde se kopat. Tak co lovče, už máš nějaké věci pěkné? No jakože spíš mám jenom suroviny, já teďka tu běhám po dolech a těžím dia. Dang it. A v pohodě. Na si slu mikrák a je to v poho. A naf, no, s nafem je to lidi trošičku složitější. Ta série, ne že by byla úplně špatná, to ne. Ale není to něco, co by jsem chtěl asi moc pokračovat. Já tam mám neskulit s vedením, že prostě je to natáčení trošku jako složité a prostě ty podmínky jsou tam blbé. A tak v budoucnu plánuji svůj server, momentálně se bude hlavně streamovat, aby jsem se rozmluvil a aby ty vlastně let's play za něco stály, protože já jsem zjistil takový problém, já stále neumím mluvit
A to mluvení, prostě se člověk musí namluvit a vymluvit, aby se to naučil. Já jsem se díval úplně na ty prvotní videa a tam to šumělo, no. Tak aspoň, že ten šum se zlepšil o trochu. Jo, už budu dělat lektvary. Tak jo, dolů, dolů. Mám 8 diamantů. No, já půjdu nakopat obsík, kdyby náhodou někdo ho neměl. 4 minuty. OK. Tak teda obsidian. Hopla. Uděláme taky diamantový meč. Jeden. A 3 diamanty necháme do zásoby. Tyto věci můžeme vyhodit, kamene, to už nepotřebujeme. Dokonce i tento železný krumpáč. Počkejte, by to vyhodilo. No, to se nám stalo i včera někomu na streamu, že ho to prostě vyhodilo jenom tak. Ale taky, mně se to taky prostě stává, ale je to nepříjemné prostě, že to vyhodí. Když ta hra má podezření nebo máte horší ping, tak to dělá automaticky. Jo, alebo si dal 11 CPS, no tak to je spekulativní, no. A diamanty. Dobrý dia. No, je 10 dia. Vyrobím si kalhoty. Ještě 2 dia na helmu, jo, potom tohle. Okay, no to nějak seženu. Snažím se vám to osvětlit, levely. 30 levelů se potom bude hodit na meč. A je to. Teď zlato. Zlato, to bude potřeba. 7. Tak to. Pla. Tady máme ještě železo. Tým. Jo, je to celkem vyrovnané s těma srdíčkama. Vrne tady má půl HP. Jasně, Kingdouši, někdy se určitě můžeme domluvit, ale nebudu ti říkat, kdy. Že moje dia modré! Jo, Boris tady má 37 levelů. Lidi tady jedou celkem běsilí. Moment. Kingdouši, když se domluvíme správně, může žít klidně i do videa. Málo lidí to dělá, ale já to prostě chci udělat nějak tak pro lidi, které to prostě baví, takže zkrátka, když budete mě trošku mluvit a budete mít mikrák, tak klidně můžete dojít a můžeme si jenom tak for fun zahrát a nebo jenom prostě natočit spolu nějaké random videjko z miniher nebo něco si třeba spolu můžeme postavit. Můžete něco na videu ukázat. Zasekává se obraz. Aha. Já teda zkusím jednu věc. Mně ten stream běží na druhém monitoru, tak si to vypnu. Potom, co tady můžu ještě vypnout? No, už tady vypnout asi moc věcí nemůžu, tak... Dobrý. No, nechám to prostě tak. Lepší už to asi moc nebude. Torče už asi nebudu potřebovat a jde se kopat. Zkusím Bridge Mine. Mám posledních 20 sekund, tak třeba něco najdu. Dia, no. Lidi už bez tak mají diamantové věci. A já se tady pachtím s takovýma. Jo, Kingdouši, měl jsem 70 odběratelů. Tak to není špatná náhodou. Jakože mě trvalo hodně dlouho, než jsem vůbec získal třeba nějakých takých 50, jo. Ale taky ta kvalita taky tak vypadala, no. To zrovna taky není úplně optimální kvalita. No, teď jak je tady spoustu hráčů, tak to mluvte, ale občas se to tady zasekává. Jo, počkej, jestli jste stále dobrý v Dragons? No, to je dobrá otázka, já nevím.
To mě nemusíte házet. Ej, borci, v pohodě. Tady je obsidián, jo. Kdyby chtěl někdo obsidián. Počkej, co si musím všechno udělat? Takže, boty, helmu, kyrys a mám ten základ. Teď na enchant tohle. Ok, lidi tady dělají věci. Knihy. No, chtělo by to knihy. Určitě. Kdyby měl někdo knihy, bylo by to náramné a hlavně super. Jej, já jsem tam vyhodil všechny jablíčka. Nevadí, já si natěžím. Potřebuji minimum jablek, stačí mi asi 3. No, ale mám zlato jenom na 2. Tak to jo. Tady se někdo rozsypal. Lapis, kuci, já vám to tady klidně donesu. Jo, počkej, tam je enchant dokonce. Tak tady vyházím bordel a jdu teda. Já to mezi vás klidně nějak rozdám. Kdo chce, tak přijďte ku mně, já mám toho jakž takž dost. Tak jo, 5 zlatých jablíček. Mohlo být v pohodě. 6. Život, je, počkej, kovadlina. Maličku organizuju. Enchant. Klidně vám to tady vylepším. No enchant, tak to jo, jasně. Tady se prostě enchantuje. Sharpness 3. Sharpness 4. Sharpness 4, ale nemám 2 levely. Takže lidi, já budu mít Sharpness 5. Na UHC, já fakt nevím. No, to je dobrá otázka. To je velice dobrá otázka, kolik jsem měl nejvíc skillů, ale nedokážu ti odpovědět. Potřebuju levely. Plak. Kingdom Rush, jo, trošičku jo, počítač jsem změnil, mikrofon je taky staronový, jo, prostě nový stojánek, aspoň že tak, je taky provizorní, ale počítám s tím, že i stojánek bude hold, musí být jinčí, přeci jenom, ať to má patřičnou kvalitu. Nebudu to dělat na nějaké profesionální úrovni, ale hlavně, ať ty lidi nemají z toho depky, že je to tak špatné. A špatné věci se moc nesledují, tak prostě, ať je to trochu normální ten obraz. Tak pojď, levli ke mně. 30 levlou. Jo. A jdu na to. Takže žije nás 20 a zemřelých je 3. Vy jste na tom jak? Je nás 18 a umřelo 8. Počkejte, borci, já potřebuju tady sharpness 30. Oho. Teď kovadlinu, nemáte tady nikdo kovadlinu? Stojím tady, klidně. Jo, klidně dám, není problém. Ale mám idea, klidně vám dám idea, ale nemám jak teda. Jo, Jolanda je tady, ale jo, kovadlina je tady, výborně. Sharpness, knockback. A mám sharpness 5, lidi. Sharpness 5 je ku mně.
Teď si oenchantím zbytek. Myslím, že toto tady mu odrýpnu. Wonder is near. Jde se enchantovat, počkej, já potřebuji nižší level. Já potřebuji 18. 19. Tak. Protection. Unbreaking. Respiration. A blast protection. Kdyby se to hodilo, tak já to klidně poberu. Tady je Dia, jo, tak Dia tady můžu nenechávat radši. Sharpness 5. Co je někdo Dia? Kde jste šli, kuci? Mám klidně na V-Sharpness 3, jo, stačí si kuci dojít, to je prostě není problém, já vám to klidně dám. Jolanda, Jolanda, chceš Dia? Jolanda, mám pro tebe Dia, tady jsou Dia. Dia, Dia, Dia. Mám ještě 18. OK. Pojďte, jdeme, jdeme, jdeme. Musíme najít ostatní, jsem malý gang. Tady jsou moje souřadky, tak se když tak rychle podívejte. No tak jsem udělal blbost, tam nás ani nevyhledají. Nesmíme se roztrhnout. Musíme fajtit teď opatrně. Jo, žije nás 16, lovče váží kolik? 15. Je celkem vyrovnaná. A boj! Sekejte, sekejte, pojďte, pojďte, pojďte. Zhoďte ho, jo, dobrý. Máte ho, GG. Nebo good job spíš, dobrý. To máme, naše gru je tady. Tak, pojďme. OK, žijeme, nás žije ještě 11, vás kolik? 14. O. Pojďme, pojďme se přesunout trošku. Pojďme se přesunout, přece jenom tady zůstává je trochu na hardcore. Počkej, no, nechci moc daleko schodit od naší skupiny, já jsem tady sice s Jolandou, ale Andrej, počkej, bum bum bum, fire aspect, jasně, fire aspect by se mě hodil na ten meč, ale nemám kovadlinu a zatím ji craftit ani nebudu, fire aspect vyhodím. Nepotřebný bordel taky. Tak jdem. Pojďme, pojďme. Musíme to najít. Jo, můžeme vin. Pojďme vin. Počkej, borci jdu tam, tak pojďme za něma. Pojďme za něma, pojďme, pojďme, pojďme. Bacha, bacha, bacha. Pryč, pryč. Jablka, jablka. Jo. Killing.
Zabil jsem někoho. Jak to vypadá s sebou? Žiješ? Ne. Takže... Naše skupina se ale trhá, takže bacha. No, naště se roztrhala už na začátku, takže... Bacha, bacha, bacha! Já jsem teď úplně opuštěný. Rip, rip. My jsme v ripu. Nás žije 6 a půlka nás už spozebala. Tak jo, já jsem dead. Jo jo, vidím, právě sleduje 10 lidí, to není špatné. Finish him, no jasné, King Doshi. Ani náhodou, já právě že moc ne. Tak jo, od nás žijí 3. Jolanda, jdu se kuknout na tebe, nesklabně. Jolanda. Jo, fajn, Jolanda je tady. Bojujte, tohle, tohoto borce dáte, musíte ale spolupracovat, spolupracujte, pojďte. No rip, rip. No jo. No už je to jenom pohazovaná, Jolanda je v ripu. Tak jo, jenom tým vyhrává, GG, gratuluju. Tak jo, co půjdeme teď za minihru? Nevím. Něco, kde je moc lidí a co jsme dlouho neměli. Takový dotaz, není tady náhodou Hide and Seek někde? Teda Hide and Seek je tady, ale Annihilation. Ne. UHC, Hide... Annihilation. No, Annihilation to by nebylo špatné, ale... Je nás tady strašně na to málo. Nevím, zda se to ne. Naplní. Já bych dal ten Hide and Seek zas. Tady někdo píše Dragons. Dragons jsme neměli. Dragons jsme dlouho neměli. Tak pojďme na ty dragony a potom kolem čtvrté, myslím, že by se to mohlo naplnit ten Annihilation. Takže najdeme dragony. 5 hráčů a půjdeme na Dragon 4. Tak zkusme se tam napojit. Ale nebojte, dostane se na to, Zuzi, neboj, jsme teď na dragonech a potom King Doshi budou taky dragons, ale i Annihilationy. Annihilationy jsou na delší dobu, to je tak asi na 40 minut dobrých, takže proto já si uskočím na záchod, takže zatím se neuvidíme. Zabavě tady, jo, a nevykládej jim blbosti. OK, Takže, jo, teď je to můj stream, takže pošleme druhýho pryč, jo. Hej to, ne, prostě jenom k tomu Discord serveru, co jsem včera dělal pro Bugyho, tak to bude jakože... Tam se budou moc, tam budeme dávat novinky pomocí botů. Potom tam jsou různí botové na hudbu a tak. A jo, takže budeme pak hledat ty určitě moderátory. Protože ať se to tam trochu jakože bude normální, že? Jo jo, King Nobishi, už to sim tvůj není, ale super. Jo počkej, on říká, že je to jeho stream, jo? A jo, na chvilku to jeho stream asi byl, no. Ale ne, to je náš společný stream. Berte to tak, že jsme tady všichni spolu. Já dělám snad radost vám a vy děláte hlavně radost mě, což je pro mě důležité. A jo, mám kit jumpera. A jak se půjde jumpovat?
Tak, teď tady nebude nějaký krásný odkaz. Jo jo, bugy parkourista. Jo, tohle je ta draka s mapa s dragonem. Dragon mapa. Hej, teď jsem to použil. Takže musíme vychytat místo. A počkej, tady je přidělaný šíp, ty mapy jsou updatované. To je dobré, to je dobré. Že tak se ukáž, já se ukážu, neboj. Já se ukážu, jak umím padat. Že já jsem nejhorší. Mizuki, zdravím. Odstřel. Tak já už jsem dead. Někdo vždycky musí zemřít na začátku. No musíš se ubránit ten dragonům. Tady prostě lítají a ten ostrov prostě ničí. Kraj, vybrečíš. To je podívaná. Ale podívám se spíš na ty šípy a na tu mapu. Vypadá fakt mega dobře, kdyby z tohoto směru někdo střílel a... A ten to zasáhl. To musí být asi hodně dobrý lukostřel, nebo jich musí být víc, když dokáže vytřílit za tak krátkou dobu tři šípy a tyto jsou v podstatě od sebe pár bloků. Tento ho asi čárne tady. Šum. A tento je přímý zásah. Jdu se dívat na tebe. Já nevím, já ti skáču. Lovec. Umíš používat už tu sekirku? Nevím na co. Můžeš se si mi odrazit, no. O můj bože. O můj bože. Odraz se. Nevím jak. Pravím, kukreš. Co 6 sekund. Tak to je sen story. No Zuzi, doufám, že ty žiješ. Jolanda pořád taky live. Mizuki taky, super. Tak se ukážte, ať to vyhrajeme aspoň za náš stream. Za náš stream to prostě musíme vyhrát. Mizuki je tady, Jolanda hned vedle. Jo, počkej, tady nikdo není, jo, nebo je. Tady, tak to. Že na koho se podívám, ten zemře. No, tak se nesmíš dívat na lidi. Na šípu. Jak to jo. To je hustý skin. Ten skin je fakt dobrý. A máš za chvilku kroužek. Ale stejně bych vyhrála, ego up. Tak to jo, to si věříš, to si věříš. Jump. Boj. Pojďte. Jolando, bojuj. Mizuki taky žije, dobrý. Jsem tady jediný spectate. Tak hlavně ať to vyhraje někdo z našeho streamu. Se poslední 4. Kingdouši, já jsem ve třetíáku na 3 dní, no ano. Ve třetíáku, takže je to celkem v pohodě. Že málo jsem byla v topu, ale ty idioti mi to smazali. Jo. Pojď. Pořád 4 lidi, jeden je tady, druhý tam. A kde jsou ty zbylí? Vím, že jeden byl tady na té hlavě. Už nevypadalo moc nadějně. Tady už nikdo není.
A tady je, není nikdo. Všichni jsou asi na tom drakovi. No Mizuki je na jakože zadních nohách, to z toho zbylo. Jo, vidím. Tady je na posledním pařátu. Co to rozpadá? Mizuki by se mohla vyhoupnout na tu druhou nohu a z té druhé nohy skočit z tady tohoto nahoru a dostat se sem. No. Kde je ta Abdula? Abdula. Nebo ten Abdula, já nevím. Ale je to mazaný skin, viděl jsi? Jo. Mizuki to Mizuki, dá. GG. Náš stream vyhrál, náš stream získal první, třetí a první místo. No a taky možná i poslední, protože já jsem hned spadl. Jo, já jsem King Nouchi, těším se na Vánoce moc. Dáme ještě jednu hru Dragonu, nebo chce se vám? Co ty na to, lovče? Mě to teďka vyhodilo s tím, že se restartuje server. Okej. Okay. Takže... Mě to nic neudělalo. Tak, pojďme lobby a pojďme... Teda pořád pojďme na těch Dragons a budeme na Dragon čtvrtkách. Kde na vás samozřejmě počkám, na vás všechny. Jo, Jolanda dala left. Jo, jasně, je to asi složité se orientovat podle streamu, je tam zkrátka moc velké zpoždění. A už by se to sekat nemělo pro vás, nebo jak to máte. Ten stream jsem teda povypadný na všechny zbytečné věci, aplikace. No, nějak se to nenapojuje, tak asi teď Dragonci nebudou. Kdyby nás bylo 20 na streamu, tak není problém, to by se naplnilo hned, ale... Bilbetli jsou na tom, tak to Dragons. Pojďme všichni na Dragons 1. Tam je 9 lidí, tak to by mohlo zafungovat. Už tady vidím lovce, Jolanda se připojuje a všichni se připojují, výborně. Mizuki je tady, 13 lidí a kolik je potřeba na start? Nějakých 16, 17? A děkuji za sdílení streamu. Tak jo, tak pokud musíš zjistit na kroužek, tak ti přeju, ať se ti v kroužku daří. A hlavně, ať já nechcípnu, dobře, to je milé. Neboj, budu se snažit. Patnáct, 16. A už nám to začíná. Teď se hlavně nikdo nesmí odpojit. A potom další minihra bude záviset na chatu. Tak jo, tak páčko, čau Zuzi. Vyberte si nějakou minihru, kterou potom půjdeme. Ale uvažujte tak, že ať se to načte. Redevko, kdo to je? Nějaký hráč asi? Jump. Skok. Vyskáču parkour. A kit. Ten jumper asi, no. Jinčí nemám na výběr. Fúha, zítra 8 hodin ve škole. No, to je dost. Ale myslím pozitivně. Zítřek a pátek a už je volno a už jsou Vánoce a už to bude všechno v pohodě. Už nebude žádný problém. Už se to načetlo. 8, 5, 3, 2, 1. Vánoční stromeček. Ty mapy jsou doladěné teď do těch Vánoc hodně. Pondělí 9 hodin. No jo. Je dobře retardovaná, já na střední to mám taky tak. Sedm, pojď. Kde jsou draci, nechci zase spadnout. Drak je tady jeden. Ale no tak.
Lidi! Neštěstí jak něco. Oh my bože. Žiješ, žiješ? Jo, ale tak trochu jsem zpátky. Že, Mizuki, really boogie. Zase. Oh. Dneska mě není na Dragonce třáno. To byla jedna z mála minihry, která mě šla. 14 lidí. Jo, zase. Pojďte. Za náš stream to musíme vyhrát. Mizuki, věřím v tebe. Minule první, tak teď to bude snad taky první. Jolanda 51 třetí, tak kdyby to bylo to druhé třetí místo, tak taky by to nebylo špatné. Věřím v vás. Tady je jeden. Bude tohle. Jo, teď akorát Jolanda. Výborně. Kolik lidí tady přežije? Dobrý. Teď pojď. Izák. Redevko. Šest lidí. Ty žiješ, lovče? Ne. Ahoj Martine, zdravím tě na streamu, že teď píše Kingdou, že jednou se mi tu bugnula hra Dragon, nebyl jsi náhodou zatím ty? Jasně že jo, jsem přece bugy kdo jinčí. Ahoj Martine, hrajeme opět na Survival Games, tak se doporučuji se podívat za námi, už zbývají poslední dva lidi, tak potom po Dragoncích vyberte, jaká bude jinčí minihra. Tak jo, gratuluju, škoda, že se nikdo z nás neumístil na bedně, ale nevadí. V další hře určitě budeme úspěšnější. Tak, která lobby? A na lobby teda půjdeme jinčí minihru. Jo, super, hned přijdeš. Tak v tom případě, co tady máme? Máme tady mikrobattly, máme tady Annihilation, Hide and Seek. Co vy na to zkusíme? Hide and Seek. Tady je Bed Wars. A Mizuki napsala Bed Wars, tak Bed Wars jsme dlouho neměli. Tak zkusme tu i Bed Warsky a potom by se mohli zkusit ještě tou novou minihru. Bed Warsky 64. Jo, lidi už se tady napojují. No, dvě minuty. Snad to stíháš. Snad to stíháš, ale jo, to bys mohl stihnout, neboj. To stihneš. Pozornější si všimnou na streamu, že už jsem zvolil tým. Modrých. A už je to obsazené. Tak jo, Digi, zdravím tě. Tebe od někud znám. Godzilla, počkej, to jsou známé jména, to jsou velice známé jména. Tak jo, jdeme na to. A přibyl další odběratel, děkuju. Pojď. Potřebujeme získat tady bronz. Je 3 a já už se vyrážím na stavbu. Je potřeba to postavit co nejdřív. Co mám promyslet? A nestihl jsi, Martine, neboj, příští minihra v pohodě. To už bude dobrý. Tak pojď. Pomožte mi se dostat co nejdřív na střed. Potřebujeme do našeho týmu dostat pořádně zlata. Ještě tam nejsme. Ještě dobrých 15 bloků. Mizuki jde na střed.
Já teda půjdu zastavit postel. Jo. Postel, základ máme obestavený. To není špatné. Je to tam. Teď dolů. A půjdeme si udělat nějaké věci. Základní to, přidáme tohle, tohle taky. Irony zatím chce to meč. Chce to meč, takže na iron počkám. Ten mám. Teď bronzy na jídlo. Nakoupím tady stejky, to je nejvýhodnější a jdeme. Jdeme na střed, jdu vám pomoct na střed. Tam už se někdo žene za žlutýma. Vypadá na Mizuki. Jo, Mizuki je v našem týmu. Jo, tady už jsou zlata, tady už se to spawnuje. Tak já tady zkusím proběhnout. Tam jde někdo na červené, jo, tam se teda fajtí. Tak, výborně. Pla. I tohle. Jedno zlato. To mám taky. Teď se vrátím a uděláme výbavu. Výbava se nám bude hodit, takže teď přemýšlím, že asi udělám lepší kyris a potom meč. Takže meč tady můžu podarovat. Jo, bude sranda, půjdu s mečem. Takto. A tady máte tři irony. Ten to hodil tak ledabile, snad se to někdo z vás stihl sebrat. Jo, počkej, uf, žlutí. Ahoj, ahoj, dráček, mráček. A tak to je dobré jméno, to se rýmuje. To si zapamatuju lehce. Prosím tě, žádné mody nemám, mám akorát shadery, mám Sildur, myslím, a výkonný počítač a nastavení mám prostě na max, no. Jak to vypadá, jak to vypadá? Fajn, tohle jsem nestihl. Jo, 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 já jsem velice dobrosrdečný, ne, tak určitě. Pojď, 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 bojuj. Jo, jsem ale zhodili navzájem. Zelení. No, zelení jsou tři. Obesavují postel. A dost pořádně obesavují postel. Jo, já tě vidím, já tě vidím. A mám tě. Neviditelný. Jau. Bugy z matkař. Prostě klasika. Ježiš. Já jsem to musel udělat, promiň, lovče. Jo. Yeah.
Tak jdeme pryč.